Netradiční pomůcky do tělocviku. Připravili jsme si pro vás video, kde vám ukážeme všechny netradiční pomůcky do tělocviku. Chcete se podívat s námi? Tak pojďme! A k čemu nám vlastně budou ty netradiční pomůcky do tělocviku? Hodiny tělesné výchovy by byly zábavnější. Vyzkoušeli bychom si něco nového. Zapojili by se i méně aktivní žáci v hodinách tělesné výchovy. Kdo všichni by měli radost z tohoto projektu? Děti všech věkových kategorií, tím pádem od prvních tříd až do 9. tříd. Pojďme si jednotlivé pomůcky představit. První budou frekvenční žebříky. Pojďme se podívat na video. Jako druhé budou raketky s píšťalkou. Jako třetí budou pěnové nudle. Pojďme se podívat. Jako čtvrté budou žíněnkové překážky. Mrknem se na video. Padák. A další budou samonafukovací míče. Moje oblíbené. Díky nim už bych se nebál vybíjené. A jako poslední bude intercross. Všechny produkty najdete na dejvo.sk. Hlasujte pro náš projekt 5B. Od 18.11. do 22.11. Video a střih vypracoval Sebastian Reitermann. Všichni, kdo zodpovídají za tento projekt: Sebastian Reitermann, Kamil Bikár, Matias Hlavenka a Sára Zoubelová. Paro, Základní škola Kamínky 5, Brno.